I blbiny, to je taky potřeba. A já bych poprosil teda rodiče, jestli přijdou sem za námi. No pojďte rodiče, nebojte se, my nekoušem, 2 maminky, 3. maminka, 4. maminka. Prosím vás, pojďte v co největším počtu, ať si to můžete rozdělit. Tak, děti ven, tak, ať rodiče nemusí za váma. Zkuste si nastoupit. No pojď, Kajo, pojď tady do fronty. Čaj na stole už vychla v očích, trochu obav, trochu smíchu. Paní učitelky poprosím taky za dětma, běžte si to vstupnout, běžte si to užít. Vysvětlení rady, malé vtipy. A zvládneš to, říkaj postýkrát. My rodiče počítáme týdny, do toho dubna, do těch chvil. Držet nervy, věřit, že to vyjde. Že jsi pro ten sen fakt sáhnul na svůj díl. Do toho deváťáci, teď je váš čas. Vysněná škola na vás někde čeká zas. My vám věříme víc, než si umíte říct. Jen běžte dál a zkuste do toho předat. Do toho deváťáci, už se blíží váš den. Každá chyba v tréninku je teď jenom sen. Ať to vyjde jak chce, jedno platí furt. Stojíme za vámi až do posledních chvil. Co učíte je smí. Počítat, psát a nevzdat se jít. Za každý úsměv, co zahnal strach. Za všechny zkus to znova ve dveřích cít. Tak ještě vás poprosím na závěrečnou fotku, deváťáci, s paní učitelkou třídní i s rodičem, jestli chtějí. Ty, rodiče, se přidat k deváťákům. Takže deváťáci, pojďte, zkuste si stopnout vedle sebe nějak, ať si vás můžeme nafotit.